Pojďte, já vás dneska vezmu na silvestrovský výlet. V posledních letech, když napadne sníh, tak je to vždycky vzácnost a nesmí se nechat ležet ladem. A tak vás poslední den v roce 2014 vezmu na výlet do Klenčí pod Čerchovem. Počkám na místního starostu tady před barákem. Tím barákem, tedy myslím rodný dům kněze, básníka a spisovatele Jindřicha Šimona Bára, nejznámějšího klenečského rodáka. Jeho dílo dalece přesáhlo hranice rodného Chocka, i když jim bylo pochopitelně výrazně ovlivněno. Klenčí pod Čerchovem je totiž jednou z nejvýznamnějších obcí této etnografické oblasti a chocké tradice jsou zde bohatě zachovány dodnes. To vše jen hodinku od Plzně, na hranici naší republiky s německým Bavorskem. Když se řekne Klenčí pod Čerchovem, tak to vlastně spojuje dvě věci. Čerchov je nejvyšší hora Českého lesa, ano, a Klenčí je vlastně centrum chocké tradice. Přesně tak, je to vlastně největší vesnicí Horního Chocka. Představa choda na lyžích je sice trošku zvláštní, ale on i ten běžkařský sport má tady už poměrně tradici. Ano, je tomu skutečně tak. Vlastně v letošním roce oslavil místní lyžařský oddíl Sněhaři již 102 let od svého založení, takže lyžování sem skutečně patří. Tak my se na ty běžkařské tratě tady u vás budeme podívat. Dobře. Vyrážím tedy ve stopách Jindřicha Šimona Bára toulat se hvozdy českého lesa a vzdát mu hold u jeho památníku na takzvaných výhledech. Když se otočíte a kdyby byla lepší viditelnost, tak by bylo jasné, proč se tomu místu výhledy říká. A tady Bár sedával a bylo to jeho oblíbené místo. Po Bárově stezce, jak jste přišel, tak tamtudy on z toho Klenčí sem chodíval. Jako Hanýška a Martínek se ještě otáčíme za těmi výhledy, ale lákají nás už i vyhlídky na první a paradoxně letos poslední lyžovačku. Vždyť je dnes ten Silvestr. Míříme do části městy se Klenčí zvané Capartice. Na capartických loukách na jaře kvetou orchideje a v zimě se na nich učí běžkovat děti. A do lyží jdeme konečně i my. Potkáváme se s místopředsedou sdružení Sněhaři, který nás po místních trasách provede. Takže tady jsme v Caparticích, v středisko běžeckého lyžování, trasy zhruba 15 km směrem na Sádek a na druhou stranu přes silnici se dostaneme po Čerchov, kde je krásný 15 km kolem Čerchova, dá se věc i na Čerchov a propojený pak mezinárodní trasy z německé strany. O sněhových podmínkách a stavu stop, ale i mnohem více, se můžete navíc informovat na stránkách místního lyžařského oddílu. Křižujeme capartické louky jen tak pro zahřátí, protože nám přece jen trochu přituhlo. Můžeme tady kroužit na 15 kilometrech, což ale zdaleka není všechno. Tady ty závodní tratě v Caparticích mají takovou raritu, že patří k těm nejstarším, protože se tady pořádá nejstarší, jeden z nejstarších lyžařských běžeckých závodů v Evropě, Chocká třicítka. Už v roce 1922 se tento závod jel poprvé. A je stejně starý jako Vasův běh. Jenom možná trošku kratší. Možná trošku kratší. Projedeme se do mírného kopečka čerstvou stopou asi 1,5 kilometru k čerchovské sjezdovce Sádek. Pokud byste si tady chtěli udělat pěkný týden nebo jen pár dní přímo nad svahem, třeba na Silvestra, není to problém. Teda jeden problém přece. Musíte sem dojít po svých. Ta sjezdovka byla vybudovaná po roce 70, protože původní sjezdovka byla na Čerchově v roce 45 postavena německými zajaci válečnými. V 48. zavřena se železnou oponou, v 68. znova otevřená, v 69. znova zavřená. A v tom 69. se podařilo domluvit, že místo ní se vybuduje tady ta sjezdovka na Sádku od Přimdy. Až po Špičák je to jediný, aha, co tady je. Máme teďka příslib od města do Mažlice, že se pokusíme společnými silami ji dobudovat, aby byla až k silnici Klenčí díly, přístupná vlastně z parkoviště. Na sjezdovce je dnes ještě ale příliš málo sněhu. Na to, aby nám tady někdo nabídl silvestrovský drink příliš brzy a nejstarší funkční rolba v Čechách je zamčená na několik západů. Vrátíme se tady do Capartic a vyrazíme na poněkud náročnější běžkařskou nálož. Na druhou stranu, na Čerchov. Je to zhruba 5 kilometrů, ovšem do vydatného, asi 400-metrového stoupání.
Čerchov byl ještě donedávna vojenským prostorem a nahoře na kopci je jeho předrevoluční historie ještě stále výrazně obtištěna. O to více je ovšem zachováno okolí. Stoupáme tedy panenskou přírodou česko-německého pohraničí, kde dnes už můžeme přecházet hranice, jak se nám zlíbí. A tak není divu, že se k nám brzy připojí i naši němečtí přátelé. Pan Čerchov, jak místnímu novináři a nadšenému turistovi většinou přezdívají, má pro nás velmi milé přivítání. Já to myslím, že štamprle trinknu, ne? Štamprle, prostě, já. Na Valašsku taky štamprle. Pan Reitmajer v podstatě tady na běžeckých tratích v zimě je téměř každý den. Netrpělivě vyhlíží předpovědi počasí a stav sněhu na tratích a velmi často lze ho tady potkat. Tak super, tady se to navazuje, přátelství, každý den takhle seš na psem. Na ja nicht immer, nur wenn man Freunde trifft. Der besondere Reiz ist, weil das über die Grenze geht. In diesen Leuten auch schon viele Freundschaften entstanden. Wir haben viel dazu bekommen. Bei uns gab es nur 5 und 3 Kilometer eine Loipe. Und jetzt können wir ungefähr über 60 Kilometer Loipen nutzen. No, tak to by byla ta sranda a teď ještě šup nahoru. Poslední stovky metrů dávají pocítit, že jsme opravdu v horách. Dvě věže Čerchova se zahalují do mlhy a Schwarzkopf, jak říkají Čerchovu Němci, je dnes spíše bílou než černou hlavou českého lesa. Za hezkého počasí je odtud nádherný výhled po celém českém lese, ale dnes vojenská věž ani kurzova rozhledna nejsou vidět, ani když stojíme na vrcholu těsně pod nimi. A tak zamíříme do místního bufetu, jehož interiér nám o historii řekne v podstatě to samé, co exteriér. Komunistické retro sice pobaví, ale z pohledu turistických služeb má Čerchov ještě přece jen své mouchy. A Gustáv Husák také. Jak jsme teď vysoko? 1042. Takže tady máte sníh poměrně stabilní? Ano, tady víceméně začínáme na 800 metrech, což je ta stopa, která je ta trvalá až nahoru. Čára sněžná je v 750 metrech, je napadený sníh, drží se až do jara. Jaké s ní máte plány teda tady? My chceme představit buď to tu věž, která je na zvonu, ta vojenská, anebo tady máme starou rotu, kterou taky předpokládáme, že se upraví pro potřeby turistů. Plány na budoucnost jsou krásné, ale termín jejich realizace je zatím bohužel mlhavý. Ponořím se tedy do té mlhy a představuju si, jak to tady za pár let bude asi vypadat. Trochu jsem se v těch představách ztratil a jsem zvědavý, jak z toho vybruslím. No vida. Vybruslím z toho třeba na domažlickém zimním stadionu. Je to jedna z možností, jak si zpestřit zimní radovánky na Čerchovsku. Tady se postavil stadion před 7 lety a od té doby vlastně to tady funguje velmi dobře. Jednou týdně máme jako jeden z mála stadionů zimních i s hokejkama volné bruslení. Hokejku sice nemám, ale jednu silvestrovskou volnou jízdu vám pro pobavení pochopitelně rád předvedu. A taky novoroční kvíz. Hledáme jméno jednoho z nejznámějších herců bojových akčních filmů. Je strašně známý. Bruce Lee. Stále více si zvykáme na to, že po dobré lyžovačce si můžeme dopřát i náležitý odpočinek. Rekonvalescenci, zkrátka wellness. Tady to pochopitelně jde taky a já si to nenechám ujít. V hotelu se sice už vše připravuje na silvestrovský večírek, já se ovšem raději než do víru zábavy vrhnu do víru vířivky. Vedle typické chodské keramiky tu mají lázeňské masážní vany. Lépe jsem si svůj silvestrovský výlet ani nemohl vymalovat. Chybí snad už jen novoroční přípitek. Tak jo, bílý nový rok a v roce 2015. Se mějte hezky.